dva roky a pořád se ještě nenaučil být opatrnější ve svých odhadech. Já aspoň připouštím možnost, že jednoho dne budeme stát před soudem na opačné straně soudcovské lavice. Pokud se ovšem včas nepřidáme k revoluci. Teď byste měl říct něco vtipného, kapitáne. Revoluce je váš koníček, pokud jste v tomhle vedru nějaké duchaplnosti schopen. Jak to, že tahle svině má v krtách vždycky nejmín dvě esa? No, tak to nebylo moc duchaplné. Pokud je o svině, to je urážka na cti. Paragraf 134G. No, to jsem zapomněl. Ale u nás přichází v úvahu stejně jenom jako vzpoura proti nadřízenému. To je zase jiný paragraf. Není to zajímavé, kapitáne? Kdybych měl dvě esa já, tak by ta vaše svině byla pokusem.